Takže čau u nového videa. A dneska po dlouhé době nám konečně došly nové polepy s vlastním designem. A pojďme se na to konečně podívat, jak to bude vypadat. I can't take no loss. I don't even know what it costs. I hit the ground and I go off. Yeah, hit the ground and I go off. Yeah, I can't take no loss. Yeah, I don't even know what it costs. Yeah, I hit the ground and I go off. Yeah, hit the ground. To je zase špatný plast. Myslím si, že se to docela povedlo, aspoň na obrázku, uvidíme, jak to bude vypadat v realitě. Už jsme odstrojili motorky, aby jsme se nezdržovali zbytečným šrubováním, které už jste viděli tisíckrát, a můžeme se pustit do vlastně šrubování nás furt čeká, bohužel, ale teďka jenom našrubujeme nové plasty, nalepíme a budeme si ukázat, jak to bude vypadat. Jinak polepy máme tentokrát od NM Design, kterému moc děkujeme za spolupráci. A kdybyste chtěli takové polepy se stejným designem, budeme je přidávat na náš e-shop www.dendroshop.cz a s kódem 1739 budete mít 10% slevu. Každopádně budeme je tam přidávat ve více barevných variantách a do poznámky nám vždycky jenom můžete napsat, jestli tam chcete přidat jméno nebo změnit číslo, ale takový jako design zůstane. Po případě, kdybyste chtěli vlastní polepy s vlastním designem, RM Design, přidáme vám to tady někde a napsat Ráďovi, on vám to rád vymyslí a vyrobí. Tak začni. Já už jsem šruboval, pojďte ty. Čeká tě hodně práce. Čeká tě hodně práce. Jedna, druhá. Samozřejmě každý si udělá svoji motorku, jo. To neexistuje, jakože odsaď, jo. Já jsem Ondrovi teďka odstrojil tuhle mašinu, ale lepit to určitě nebudu, protože lepení je něco, co opravdu nemám rád, takže takhle by to nešlo. To Ondrovi. Trojky si myslím, že už to bude celá jako najete, ty plasty, takže je to rychlovka. Tohle je hodně špatný záběr. Trojky. Tak. První úprava na plastech, tady tenhle ten kus plastu dám pryč, aby to nasávalo více vzduchu. A toto jde docela pěkně, nebo většinou mi to šlo. Uvidíme, jak mi to půjde dneska. Tak, a tady přímo v té spáře. Tak, jak originál. Krása! Tím červeným předlem to úplně nepůjde k sobě. To vypadá hrozně. No, nevypadá to nejlíp. Do příště ještě musím přečalonit sedlo. Já vím, kdo to umí. Ještě tohle. Ježiš, to vypadá hrozně. Jo. No tak aspoň takhle. Zítra to polepíme. V pátek vyjíždíme do Slovinska. Takže to bude lehce na knap, jelikož je dneska středa. Jako vždycky. To je na hovnu. Máme to načasování úplně úžasné. Já se pro dnešek loučím. Ondra bude určitě pokračovat. Takže s Ondrou se ještě uvidíte. Možná. Takže vidíme se zítra při lepení nových polepů. Jo a jen tak mimochodem, díval jsem se na statistiky na YouTube a přes 50%, co se díváte na naše videa, jsou neodběratele. Takže zmačněte tlačítko odběr, určitě nám to pomůže a budeme z toho mít fakt velkou radost. Tady dole, pod videem. Nic těžkého, kliknete, hotové. Jelikož nás teda Danek teď opustil, tak já si jdu našroubovat svoji motorku,
dám si tam veškeré plasty a možná si to polepím rovnou. A když se mi bude chtít, tak možná i tu Dankovu motorku, ale to spíš nevím, ať si to radši udělá sám. No nic, já jdu šroubovat svůj. Zvolili jsme teda bílo-černý design a myslím si, že to vypadá zatím moc pěkně. Já jsem z toho unešen a to ještě to nemám polepené. Takže teď si myslím, že z toho udělám asi nejhezčí motorku, kterou jsem kdy měl. Nechal jsem se inspirovat mojí bývalou Husqvarnou, kterou jsem si kdysi dělal, a ta byla taky bílo-černá. Jdem to nalepit. To budeme dělat ještě teď? Jo. Tak ale na 3 hodin. Co? To je tak na 3 hodin. Musíme to pořádně odmastit, aby to dobře drželo. Já teda doufám, že to nedopadne jak potah sedla. Ale tohle už jsem párkrát dělal, sice tam mám bublinky, ale aspoň to dolepím. Začnu asi nejlehčím a to je zadní blatník. Jo, aha, on je rozdělený. On to má takhle nařezané. Tak to je dobré. Nelepíme jak kdyby celek. Počkej. Je to moje. Je to bude na blatník. Já doufám, že to je moje motorka, že to není Dankovo. Je to fakt pevná folie a pěkně se lepí, drží na polepech, neupadává. Dámy a pánové, jsme v půlce a líbí se mi na těch polepech, že jsou jako pěkně nařezané, že nejsou v jednom celku a že to jde celkem dobře lepit. Jediná nevýhoda, co byla, tak že jak jsem si nasadil všechny polepy, tak některé polepy nebo některé plasty jsem musel zase sundávat, protože jak se tomu řekne, třeba tady bych se nedostal a musel jsem si ten polep, teda plast, vzít zpátky. No. Teď už lepíme prsíčka a předek a máme to hotové. Teď tu máme poslední plasty, co nám zbývají, a máme to hotové. Akorát toto jsou možná ty nejhorší plasty na nalepení. Já to jdu teda nalepit a pak si ukážeme finální verzi. Ještě to nejde vidět, ale jako musím říct, že za mě jako vypadá to nádherně. Hezčí motorku jsem neměl. Tohle je prostě stroj. Kdo by chtěl takovouhle nálepku? Mám jenom 3. A přidám je do objednávky na hardenduroshop.cz. Takže jenom 3 z vás budou mít takovou objednávku. Teda takovou samolepku. A musíte napsat do poznámky, chci masku samolepku. Jo. To je jak zlatý tiket z Willy Wonky. No to udělám. Ježiši Kriste. Toto je zase špatný plast. I'm just the girl. Já už to mám teda dneska hotové. Zítra nalepíme tu Dankovu a zítra vám to všechno ukážu. Ale tahle moje se mi moc líbí. Takže
vidíme se teda zítra. Tak jo, já jsem tu dneska trošku dřív než Ondra, jelikož on musí poslat objednávky pro vás, takže Ondra vyřizuje objednávky a já jdu ladit motorku. Ondra to teda včera stihl všechno nalepit, tu svoji motorku, a teď se do toho musím pustit já. Ještě musím sundat sedlo, odsponkovat a dát nový potah, jelikož ho mám trochu roztrhlý. Takže pustím se do tohohle, samozřejmě ještě musím přezout gumu, protože zítra odjíždíme do toho Slovinska, takže mám vůbec co dělat, abych to všechno stihl nachystat. Takže první asi začnu gumou, potom sedlo a během toho by mohl přijít Ondra. Gumu máme přezutou, tentokrát jsem zvolil teda Metzeler Extrasoft, jak už jsme zmiňovali v minulém videu, tak tuhle gumu jezdíme nejčastěji. A jelikož jsme tam nikdy nebyli a mělo by to být poměrně těžké ježdění, tak určitě Extrasoftka, myslím, že tím nic nezkazím. Univerzální guma, za mě super. A než přijde Ondra, tak já odsponkuju aspoň sedla. Bych to tempo tak ještě použil na betu, takže jdu ještě oddělat tačkový sedlo a tento, protože beta má kratší to sedlo a já ho mám trhlý tady, tak já doufám, že to ještě vyjde. Ondra už je tady venku, takže jdeme lepit. Hele, tak nebyl to Ondra, byl to někdo jiný, ale já už se nemůžu dočkat a jdu začít s prvním polepem. Já začnu od masky. Ondra začínal odzadu, já jdu odpředu, takže přední maska, přední blatník a snad už dojde každou chvíli, myslím si, že by tu měl být. Můj pochozí stativ by se tu docela šikl. Tak, masku bychom měli a Ondra stále nikde, takže pokračujeme dál. Nejsem teda žádný profilepič, fakt mi to nejde, ale i já se s tím dokážu poradit, takže super. Konečně mi došel můj lidský stativ a můžeme pokračovat v lepení, kde už můžete konečně vidět nějaké záběry. Já jsem skončil teda u tohohle, takže to tam rovnou šupnem a potom začneme od předku teda. Jak říkal už Ondra, je to docela super, jak je to nařezané, že se vám to tak blbě nelepí, jak jsou dlouhé ty polepy, tak se to vždycky blbě jako směrovalo. Takhle mi to přijde úplně perfektní. Uvidíme, jak to bude fungovat v praxi, ale myslím si, že by to mělo být fakt lepší. No, skoro ani nejde vidět, že jsem to nalepil křivě. Tady už trochu půjde vidět, že jsem lepl křivě. Ale žádná hrůza, no. Trošku mi to ujelo. Co křivě nalepíš, musíš trošku zaříznout. Teďka to nejhorší, že jo? Jdeš na prsa? Ty nejsou zase tak hrozné. Kéž by to tam šlo jenom tak pohodit. Jo, to je nejhorší, jako nic horšího, než ty prsa nejí. Já jsem to měl jako já to měl na tři části. No. A dívej, tady to dám tak, a tady už mi nesedí toto. Nikdy nesedí. Je to nejhorší prostě, vždycky ti to letí tak. Tak, a tohle se mi stane vždycky. Jako, tohle je fakt o dost, ale... Nevím, co s tím mám dělat. Tady to prostě zaříznu, je to. No. To ten šel dobře, jak je rovný. Kéž by takhle šel lepit každý plast. Milí diváci, a takhle přesně vypadá každé moje lepení. Nožík a dořezávačka. Protože nejsem schopný to udělat rovně. A tak nevypadá to tak špatně, ne? Tak, airscreen. Kdyby někdo nevěděl, co je ta airscreen, tak jsou to vlastně
sklíčka do brýlí, které se nemlží, jsou totiž otvírací, takže pro nás úplně ideální, když jdeme nějaký dlouhý travers nebo něco, tak se nám běžně mlží brýle, ale právě si to otevřeme a vznikne tam průvan a je to úplně super, vytrají a chrání. A může přijít na řadu poslední zadní blatník. Hlavně hnedka nové plasty, že? A gas, úplně skvělá věc, tady ty růžky. A že se nám zasekávají gatě, když se odstává. Vím, že potom jsem to musel tady šrubovat. Mám tu račrou, prošrubovat to ze spodu a takhle jsem měl řešené. Tak jsem měl řešené tyhle ty plasty, protože se mi to celé odchlípávalo a trhalo to kalhoty. Takže taková vychytávka. Ale tady to vypadá dobře, pevně. Uvidíme, jak dlouho to vydrží takhle pevně. Jo. Jo, vyšlo to pěkně. To bylo všecko, poslední polep. Teďka už jen nechat to sedlo přečalounit. To možná... Já jsem tady už. Poprosím Ondru, ale aby mi to odvezl, ne, aby mi to dělal. Jo? To jsou dvě rozdílné věci. Co tam děláš s tím svojím hobitem? Dámy a pánové, se sedlem jsem to trošku přehral. Je to skoro na plast. Myslím si, že po víkendu usoudím, že tohle to nemá smysl, protože mě tak bude bolet prdel, že budu muset koupit novou penu. Ale to se dozvím až po víkendu. Jako je fajn, že jsem nízko, ale tohle je možná fakt moc. Pěkné. Z toho mám radost. A mě by to mohlo svítit, akorát nevím, který je kam. Teď to zapojovat nebudu, protože já tam stejně ani nemám vypínač, takže by mi to nešlo jako sepnout. Takže by mi to stejně nesvítilo. Takže to jenom tady tak zavážu. Šikovně. Tak jo, pro dnešek by to bylo všecko. Nalepené máme. A já musím už teďka zase jít. Takže Ondra to doufám všecko naloží, necháme přetáhnout sedlo. Takže Ondra má ještě co dělat. Takže děkuju a... My se vidíme v dalším videu. Dejte nám do komentáře určitě vědět, jestli se vám motorky líbí a vidíme se u dalšího videa. Čau. Easy.